co má být, tak jsem to já. Kdo z kola ven musel bezít se laví, co nadělám, bez tak jsem vás nemusel mít, tak co má být. O, zpěte si v postelích z nebesy, o, stejně vás zubatá jednou vyděsí. O, a pak vás celou tou noblesou, o, kdo ví kam jednoho rádna odnesou, na mára ponesou. Tenkrát jsem byl 20 měsíců jako v jednom kuse mimo domov, tak to byl jako velký zážitek. To bylo v kterém roce? To bylo 92, 93, no. To už je dávno, no. No a pak jsem se vrátil, dělal jsem tady nějakou civilní službu, tenkrát ještě byla povinná vojenská služba, že jo, tak to musím se vyhnout civilkou. A pak jsem dělal asi rok novináře, nebo asi 2 roky. No a pak jsem odjel, do Jižní Ameriky jsem se po té první cestě toužil vrátit, tak jsem tam odjel na 8 měsíců, mimochodem na cestu svatební, protože jsem se předtím krátce oženil a jeli jsem s manželkou prostě na půl roku do Jižní Ameriky. A cestování máte spojený s hodně penězmi, tak já mám naopak takový jiný styl, že jezdím co nejvíc třeba v těch zemích stopem nebo těma nejobyčejnějšíma prostředkama. Jednak to šetří peníze a je to dostupný prostě i pro mě, já nejsem žádný člověk s nějakým bohatým strýčkem. A jednak vám to umožňuje úžasný bezprostřední kontakt s místními lidmi, což považuji za to cestování za to nejlepší. Kam jednoho rána odnesou, na mára ponesou. Já teda mou druhou vášní ani ne tak koníčkem, kromě kytary, malování. Já jsem celá léta strávil co by malíř a vlastně jsem se tím i léta živil. Já jsem řadu výstav takhle většinou teda po Evropě, to bylo ještě v době totality, to bylo v těch 80. letech. A mým stylem je takový ten fotografický realismus, čili je to blízko té fotografii, ale dělám to jak si oleje na plátně. A já bohužel v té době, kdy já jsem právě, když jsem já hodně vystavoval, tak tehdy právě, jak se tady Martin zmínil, tak byly fotky na filmy, což bylo poměrně složitý, ten proces toho vyvolávání, že, a těch fotografií. Tak dneska by mi třeba digitální foťák byl velkým přítelem a pomocníkem při tvorbě těchto obrazů, protože člověk nemá úplně jasné, jak ty stíny a světla, jak to tam hraje, takže pokud si to všechno jenom vymýšlí, tak většinou je to velmi těžký. Takže já asi se k tomu focení ještě i dostanu, protože se chci vrátit i zpátky k tomu malování a jinak to je všechno k focení. Včera jsem se setkal s člověkem, který na inzerát prodával objekty, tak jsem si ho u Anděla zkoušel ten objektiv, také prostě cvakám jen tak bezmyšlenkovitě, co mě napadne. A najednou přijde takový chlap jako hora, co mě tady fotíš bez dovolení. Já jsem předtím fotil nějaký taxik a vyběhl taxikář a úplně si myslel, že mě tam jako zmlátí na místě, tak jsem říkal, že jsem vůbec nefotil, tak se to vysvětlilo. A musím říct, že jsem si uvědomil, že to je jako jeden z nejdrsnějších zážitků z focení, co mám prostě po všech těch mých cestách tady s českým taxikářem. Jak v džungli ne, jako člověk musí s citem, když vidí, že to ty lidi ruší, vadí jim to, tak to musí respektovat a i někdy ten foťák ani nevytáhnout nebo prostě nefotit. No jinak jako focení si myslím, že dáváme jim tomu cestování hodně velký rozměr. Kdysi se mi stalo vlastně na té první cestě Jižní Amerikou, že jsem byl v Peru na Machu Picchu, ve vlaku mě ukradli foťák, jo? Tak jednak teda jsem tam měl 2 filmy, tenkrát se fotil na filmy z Machu Picchu, který se viděl, že už nikdy prostě zpátky nedostanu, tak to jsem úplně jako brečel, že vlastně v Jižní Americe vrátit se zpátky bez fotek z Machu Picchu. No a pak jsem teda si nějaký foťák nový sehnal a pár dní bez toho foťáku jsem se připadal jak bez ruky, protože něco viděl, nemůžu to vyfotit. Pak to úplně jako, až je to taková jako deformace, plány jakoby dlouhodobý mám.
Je tak to asi i rád jako vracím, třeba v Jižní Americe jsem už víceméně doma, ale samozřejmě je to obrovský kontinent, takže vím, kdyby tam znova dostanu, tak kromě míst, kde už jsem třeba byl, kde mám nějaký kamarády, kam bych se chtěl dostat znova. Jedním takovým snem je pohraničí Brazílie a Venezuely, kde jsou stolové hory, ale trošku jiné než ty běžné, kam se jako dá dostat turisticky. A pak jsem teda ještě nebyl v Tibetu, byl jsem v tom sousedním Ladaku, tak Tibet bych taky ještě rád chtěl zažít. No. Psát písničky nějakým způsobem i vydat, tak se to stále nedařilo a vlastně jsem nějak nikdy nenaskočil a vlastně takovýto v uvozovkách období mlčení jsem prolomil až po 40, takže docela až pozdě, takže za těch 20 let, co jsem jaksi měl pocit, že to dělám marně, že to je zbytečný, tak jsem vlastně nikdy díky tady nenechal, vždycky mě to bavilo a samozřejmě jsem už neměl ani žádný ambice, už jsem v těch 40 letech ani nevěřil, že se někdy něco stane, ale přesto jsem si na tu kytaru brnkal v tom sklepě pořád. Měj se fajn, máš co si chtěla, s čím já už víc nic nenadělám, jenže mám strach, že se mi ztratíš, ty mi scházíš, čím dál čím víc asi mi scházíš a chci ti říct, kdo se vítr pozná, jak z řící, protančí poslední pár svých třepíců, až se nad ránem ocitne v ulicích sám, úplně sám.